Tady tam... Nedělej, ty jsi magor! Ty jsi... Čus lidi, viděl jsem na internetu hru, jmenuje se Butterflip a vlastně ta hra je o tom, že tu lávičku musí tak jako prohodit, aby to skočilo zpátky sem. Kdo takhle hodí, budeme se střídat se Silvou a může si třeba vyhrát peníze. Každá výhra patří tomu, kdo to vyhrál. Takže chceš si to zahrát? Jo. Tak můžeš začít. Tak si vyber kelímek. Nebo krabičku, nebo co chceš. Tak, vyhrála si 2000. Pokračuješ dál. Nic. Nic. Vybírej. 100. Dobrý. Dobrý. Teď já. Začátek dobrý. A nic, hra. Tak co? Neumíš nic. Hezky. Hezky, 3000. Dobrý. A jak to, že já mám Hraj. Hezky. 2000. Taky 4. Já mám 4-1. Hezky. Co to je? Ukaž to na kameru. Co tam je? Nutella na hubu a šláčka na vlasy. Ne! Ne, to ne! To ne, to bylo o peníze! No, ty jsi se zbláznil, ty jsi řekl, že jenom o peníze? Jsi ty normální? Mě to nezajímá. No to já nedělej! To musíš. Mě to nezajímá. Ale počkej, ale ono se mělo dát o peníze, ale ne o tady to! Ale tak to je hra. Tady je ta Co? šahačka. Nedělej na vlasy! Tady je ta Co šahačka. děláš? Ty jsi úplně debil! Stačí! A počkej, ještě tady tam. Nedělej, ty jsi magor! Ty jsi úplně debil, já se mnou hrát nebudu! Podívej se! Nedělej! Nedělej! Na zeď, debile! Budeme zase malovat! Takže lidi, povedlo se nám to. No nepovedlo! To nebylo fér tohle! Prosím, sdílejte, dejte like a nebo Tohle nebylo fér, podívej se, Roberta, ale já na to fakt Tady máš házení, frérka. Tady máš. Já nebudu to...